Kámo, na co si budeš kupovat bude mikrofon, vole, za 20, za 30, za 50 tisíc, vole? Bezbytečný, vole, si kup prostě Rode N1 ve 4, 4,5, vole. Prdni to do Focusrite, vole, máš to, vole. Na co, vole, také drahý, vole, ale si krekni pluginy, vole, od Waves, a tím to dotáhneš, kámo, budeš mít prostě efekty, vole, jak zmrt, vole, že jo. Bude to totálně top. Bez ní tak Drake, nebo to posně nějakému sound engineerovi, vole, a prostě z toho vytáhne totální bangle, nepotřebuješ drahý mikrofon, tak akorát bude na lidi, vole. Pardon. V minulém videu jsme se bavili o zvukových kartách a dneska se budeme bavit o věci, kterou do té karty strkáme. Jsou to studiový mikrofony. I proto jsem si vzal dneska košily, protože tohle je seriózní téma a končí tady veškerá zábava. Čau, já jsem Madevine, odebírej mě na Instagramu matedivine, odebírej tenhle ten YouTube kanál, opakuju, odebírej tenhle ten YouTube kanál, zanech mi komentář spíš tady na YouTube, ne na TikToku nebo na Instagramu, nebo taky, ale hlavně tady na YouTube a jdeme na to. Dnešní video bych chtěl rozdělit do takových jako dvou rovin a dvou pohledů. Jeden pohled je pohled, dejme tomu sound inženýra, mě nebo nějakéhokoliv jiného. Člověka, který se zvukem už pracuje delší dobu, má s tím nějakou zkušenost atd. Atd. A do roviny umělce, který si chce třeba nahrávat doma a chce prostě mít nějaký kvalitní náběr, ale úplně se v tom jako třeba tolik jako nevyzná. Na začátek jenom ještě upřesním to, že se dneska budeme bavit primárně o kondenzátorových mikrofonech a primárně o nahrávání vokálu. Samozřejmě na kondenzátorový mikrofon můžete nahrát spoustu jako dalších nástrojů, spoustu dalších věcí, ale budeme se bavit primárně o tom vokálu. Kdybych začal tím prvním pohledem toho sound inženýra a člověka, který mu prošlo pod rukou jako nějaký množství mikrofonů, měl možnost to nějakým způsobem porovnat a dokáže v tom už slyšet rozdíly, tak z tohohle pohledu se dá říct, že opravdu čím dražší mikrofon si koupíte, tím lepší. Určitě najdete výjimky, kdy prostě nějaký mikrofon o 10 000 korun levnější než nějaký jiný bude hrát zajímavějc nebo jako líp třeba podle vašeho pohledu, ale prostě dá se to takhle jako zjednodušeně říct. A to z toho důvodu, že prostě čím kvalitnější lomeno, čím dražší mikrofon máte nebo na něj nahráváte, tak v podstatě tím míň nějaký jako následný postprodukce ten vokál potřebuje. Teď myslím postprodukci typu jako takovou, že opravujete ten vokál, že tam musíte dělat nějaký jako extrémnější zásahy, co se týká vyříznutí nějakých rezonancí nebo prostě nějakého jako tónování toho hlasu, i když to už je zase trošku něco jiného. Ale prostě ten vokál jakoby nahrajete v uvozovkách té surové podobě vlastně do toho tracku a už to zní dobře. A už to prostě zní nějak jako zajímavě, že to sedí v tom tracku a vlastně vy potom už ladíte detaily, popřípadě přidáváte nějaký jako efekty, jako autotune, reverb, blablabla. Další ten zvukařský pohled je takovej, že čím zase dražší, kvalitnější mikrofon máte, tím se vám jako velmi rozšiřuje tu spektrum, jaký druhy vokálů na to můžete nahrávat. Zase, jako může někdo namítnout, že jakýkoliv vokál můžete nahrávat na jakýkoliv mikrofon. Můžete, ale zase prostě čím dražší a kvalitnější mikrofon máte, tak on dokáže ty různý typy vokálů, který jsou prostě hluboký, vysoký, řezavý, hladký, chraplavý, výrazný sykavky, nevýrazný sykavky, tak prostě ten drahý mikrofon dokáže všechny tyhle ty věci jako líp zpracovat a zase ušetří to tu následnou jako postprodukci i s tím, že vám tam chodí nahrávat prostě lidi s různým typem hlasu. Zkrátka to kvalitní nahrávání vokálu v ty studiové práci pro toho sound engineera, který tam pracuje, je zásadní právě v tom šetřením času, protože prostě jeden pohled je prostě ta efektivita práce. Vy prostě chcete ten vokál nahrát a nechcete na něm trávit jako mraky času pro to, abyste tam opravovali nějaký věci kvůli tomu, že máte blbý mikrofon. Je to úplně stejný, jako kdybyste byl, já nevím, chirurg a dělal byste operaci prostě s nějakým tupějším skalpelem. Tak tu operaci jako asi dokončíte taky, ale bude to prostě bolavý, bude to trvat prostě díl, bude tam hnusná jizva, nevím kde si, co si a prostě to bude nějaký jako kompromis. Prostě chcete mít ostrý skalpel a chcete tu práci udělat prostě rychle, precizně, s dobrým výsledkem. A v neposlední řadě
kvalitní mikrofony mají i prostě nějakou svoji specifickou barvu, nějakou svoji specifickou frekvenční křivku, která třeba zvýrazňuje nějaký frekvence na tom vokálu, ale nějakým jako příjemným a hezkým způsobem. A vlastně tomu nahranému vokálu, který třeba může být jako v reálu jako nudnější nebo něco takového, tak to tomu dá prostě šmrnc, dá to tomu prostě nějaký nádech, nějakou barvu, která se hezky hodí do toho tracku, hezky ten instrumentál dokáže jakoby proříznout, takže by vlastně pak máte méně práce s nějakým jako levelingem a vlastně tím, že to zvýrazní třeba nějakou frekvenci, tak vy zas potom následně v té jako v té postprodukci nemusíte třeba přidávat nějakou extra saturaci nebo tam vytahovat na equalizeru nějaký jako frekvence, aby ten vokál to jako líp proříznul. Samozřejmě tyhle ty věci vždycky třeba nějakým způsobem děláte, protože tomu chcete dát zase nějaký jako konkrétní tvar a konkrétní barvu, ale ty dobrý mikrofony dokážou tohleto částečně udělat už za vás. A teď teda z té druhé strany, z pohledu toho umělce, který si třeba chce nahrávat sám u sebe doma vokály. Za prvý, pokud jste člověk, který si chce doma nahrávat vokály jenom jako nějaký demíčka a potom to jde následně nahrát do nějakého jako studia, kde teda je nějaký kvalitnější vybavení atd., tak samozřejmě tohleto nemusíte řešit, můžete si koupit fakt nějaký jako levnější mikrofon, pokud s tím budete v pohodě, můžete mít prostě i teda nějakou obyčejnou zvukovku, která prostě jako nemá nějaký kvalitní předzesilovače a konvertory, ale prostě na to demo vám to stačí, vy prostě chcete tu skladbu vytvořit, mít nějaký jako náhled na to, jak to bude znít, napsat to, nahrát to a s tím potom jít do toho studia vlastně a tam to nahrát na ostro, na nějaký jako kvalitnější zařízení a dát tomu prostě zvukově kvalitativně jako lepší výsledek. A teď teda z té druhé strany umělce, který si chce doma sám nahrát vokál a chce, aby tyhle ty nahrané vokály už byly vlastně použitý v té výsledné písničce, ať už si to budete třeba míchat sami, anebo to budete někam posílat. Tady začíná ta zábava veškerá. Samozřejmě je to na vás a záleží jako na vašich cenových možnostech, na vašich cenových možnostech a na vašich požadavkách toho, jaký ten výstup chcete mít. Pokud jste prostě začínající umělec, který jako nahrává, neví, kam ho to jako povede, neví, jestli u toho vydrží, jestli to bude mít smysl a vlastně netouží hned z prvopočátku potom jako znít jako ultra skvěle, tak prostě můžete zase začít s něčím jako levnějším, vyzkoušet si to a popřípadě se potom jako posunout někam trošičku dál. Ale já bych tady v té, pokud vlastně jste v té fázi, kdy jako už to cítíte a slyšíte, že byste se jako chtěli posunout trošičku někam dál, tak tady v té fázi samozřejmě můžete sáhnout po nějakým tom mikrofonu jako ultra drahým, pokud vám nebude líto za to hodit jakoby peníze nebo něco takového. Ale to je jako jedna varianta. Ale nebo můžete sáhnout třeba jako po levnějším mikrofonu, teď jako myslím levnější třeba jako 10, 15 plus, tam už prostě jste schopný koupit jako zajímavý mikrofony, jako kvalitní a vy máte výhodu v tom, že vlastně vy si můžete vybrat nějaký specifický mikrofon na vaší jako barvu hlasu. Tou výhodou myslím to, že pokud vám jde o nahrávání primárně v bás a vlastně nechcete jako, nebo nejdete budovat studio jako pro veřejnost nějakým způsobem, tak vy vlastně můžete si dát práci a výrazně to doporučuji, dát si práci s výběrem toho mikrofonu, aby vám seděl. Protože prostě zase, jak jsem zmiňoval, každý ten hlas má trošičku jiný. Někdo prostě ho má výš položený, někdo zpívá hluboko, někdo má řezavý, někdo má výrazný sykavky, někdo ne. A pokud se v tom nevyznáte, tak doporučuji fakt věnovat nějaký čas k tomu, že si prostě vyzkoušíte větší množství mikrofonů. Můžete to udělat tím způsobem, že si ho prostě online objednáte, zaplatíte ho, vyzkoušíte ho a pošlete ho zase zpátky. Nahrajete si prostě třeba nějakou stopu, uložíte si nebo nějaký track nebo něco takového, uložíte si to, mikrofon prostě pošlete zpátky, objednáte si ji, vrátí vám prachy, objednáte si jiný a zase to uděláte znovu a vlastně vy z toho prostě zkusíte porovnat, co z toho vám zní jako nejlíp a vlastně vám na ten hlas jako nejvíc sedí.
A nebo zase tady zmíním už Kakaxu, kterýho jsem zmiňoval v předchozích dvou videích, tak tahle ta možnost u něj přímo je. Vlastně vy za něj můžete přijít a on tam má poměrně dost mikrofonů, právě v takový tý jako v tom cenovém rozpětí prostě od těch třeba 10 do 30 tisíc a má tam spoustu mikrofonů třeba, na který jako ani nenarazíte na internetu, protože prostě když do internetu zadáte prostě mikrofon on budget, tak vám to přesně vyhodí nějaký Rode, vyhodí vám to třeba nějaký levnější Levit, prostě to, co co používá většina lidí. A neříkám, že to zrovna třeba nemusí být pro vás jako dobrá volba, ale pokud máte tu možnost, tak zase zmíním toho Kakaxu, zajeďte si za ním. A nebo i pokud teda v nějakých hudebninách bude jako možnost si ty mikrofony jako vyzkoušet. Ale tady prostě v tom přímo ve studiu můžete si ty mikrofony vyzkoušet. A říkám, má tam spoustu mikrofonů, který ani jsem neznal. Nenarazíte na ně moc jako na internetu, nebo ta značka není tolik známá, tím pádem už vám to dává takovou jako nedůvěryhodnost, že vlastně to jako nepoužívá nikde moc jako moc lidí. Ale fakt narazíte koliká na mikrofony, které jste třeba 15, řeknete si, wow, to je hustý, ty vole, jako na tom zním skvěle a můžete si tímhletím způsobem ten mikrofon vybrat. Můžete to, myslím, nahrát třeba jako přímo u něj, anebo on vám je potom třeba schopný i třeba pár těch mikrofonů si doma půjčit a vy si s tím prostě budete pár dní, pár hodin hrát a zjistíte, co vám zní dobře a pak si z toho prostě následně vyberete. Zkrátka, pokud budete vybírat prostě mikrofon primárně pro sebe, chcete nahrávat vokál, který se použije v té výsledné písničce, tak doporučuji věnovat nějaký čas tomu, abyste si ty mikrofony vyzkoušeli předtím, než je koupíte. Ať už to bude způsob, který jsem zmiňoval já, nebo najdete nějaký jiný, že objedete třeba nějaký studia, ale prostě věnujte tomu nějaký čas a opravdu se vám to potom prostě vyplatí. Samozřejmě na výslednou kvalitu toho nahraného vokálu, pokud už řešíte nějaký lepší mikrofon, tak je dobrý s tím ruku v ruce řešit jako výběr zvukové karty. Protože prostě pokud koupíte dražší kvalitní mikrofon a budete to nahrávat zase do nějaký Scarlett, Focusriteky nebo něco takového, tak na tom té kvalitě zase následně uberete. Proč, to rozebírám tady v tom videu, na to se taky podívejte, tam to všechno vysvětluju. A v neposlední řadě obrovský vliv na to, jak kvalitně a jak dobře váš nahraný vokál zní, je samotná práce s tím mikrofonem. To, jak jste od něj vzdálený, použití nějakého popfiltru, použití prostředí, to znamená akustiky toho, kde to nahráváte. To jsou všechno věci, které extrémně ovlivňují tu kvalitu toho nahraného vokálu a samozřejmě zase potřeba to řešit ruku v ruce. Co se týče nějaký práce s mikrofonem a toho prostředí, to bych ještě rozebral v nějakým jako videu zvlášť. Jenom vám teď v rychlosti ukážu mikrofony, se kterými mám já nějakou vlastní dlouhodobější zkušenost a který jsem používal. Jako první mikrofon, který jsme kdysi si pořizovali do studia a pak jsem si ho sem kupoval i do svého studia, je tady ten Levit LCT640. Na obrázku je tam ještě dodatek TS, to je vlastně jako nová generace toho mikrofonu, tu původní jsem nenašel ten obrázek, ale měl jsem tu předchozí generaci. S tím mikrofonem se pracovali dlouho, nahrálo se na ně jako spoustu skladeb, zajímavý, poměrně dobrý mikrofon, ale počase mi začalo strašně vadit to, že když prostě přišel člověk, který hlavně u repu se to projevovalo, kdy prostě jakoby měl jakoby výrazný a hlasitý projev a měl výrazný sykavky, že prostě dělal takový to a tohleto, tak ten mikrofon to jako nabíral strašně moc a ať jsem prostě používal potom jako nějaký DSR nebo něco takového, tak nikdy se mi to nepodařilo prostě skorigovat do nějakého jako hezkýho způsobu, vždycky to byl zase nějaký takový jako kompromis a ty SK a ty š, co byly tam prostě jako strašně výrazný. Další mikrofon, se kterým jsem nějakou dobu pracoval, je tenhle ten mikrofon Shure SM7B, který určitě všichni znáte, používá ho strašně moc podcasterů a i doteď se hodně často používá ve studiích, protože se zkrátka na něco prostě jako hodí. Častý argument koupy a taková jako lež, která koluje internetem, je to, že tenhle ten mikrofon přesně používal Michael Jackson při nahrávání alba Thriller, nebo nevím, jakýho přesně. Ano, on opravdu používal Shure, ale bylo to nějaký buď to SM7A, anebo jenom SM7, který už se nevyrábí a měl pravděpodobně trošičku jinou charakteristiku, v čem se ten mikrofon jako lišil od tohohle, úplně nevím, ale prostě zkrátka tenhle ten
přesně nepoužíval. Ten mikrofon je fajn, nahrajete na to jako spoustu věcí, ale má to takovej prostě jako hladkej náběr toho vokálu, není to nějak jako extra výrazný a není to taky jako extra konkrétní. Mikrofon, který používám teď velmi často, nahrávám na něj i tohleto video, tady ho můžete vidět, ale nechci ho teď zvedat, tak je to, co vidíte na obrazovce, zase Audix A231. To je mikrofon, který pravděpodobně většina z vás znát nebude, já bych se k němu nikdy nedostal, zase doporučil mi ho Kakaxa plus ještě jeden kamarád, co zvučí Keen, co má Studio One, možná ho někdo znáte, tak ten ho používá taky. Ten mikrofon stojí 20 000 korun, ale na to, že stojí jako 20, což jako je dost peněz, ale prostě není to ten mikrofon jako z té cenové škály jako vyšší, tak je fakt skvělý. Je to hrozně hustý mikrofon, je to takováhle malá mrška a co z toho jste schopni jako dostat, tak je fakt skvělý. Má to jako skvělou barvu, ten vokál je takový jako široký, hutný a fakt jako zajímavý, čistý, konkrétní náběr. Nicméně mi přijde, že, jako říkám, dá se na něj nahrát všechno, všechno nahrajete na každý mikrofon, ale zase, když někdo přijde s nějakým jako třeba výrazným rapem, tak se mi to ne k tomu jako úplně hodí a proto jsem si k tomu pořídil ještě jeden mikrofon. A to je tenhle ten, vyráběla to firma Thousand Labs, pod nich to koupilo Universal Audio, ten mikrofon se teď jmenuje Sphere DLX, ještě tam je nějaká verze DL. Zase to kondenzátor je mikrofon. Zajímavý na tomhletom mikrofonu je to, že k němu vlastně od Universal Audio používáte jakýsi plugin, který vlastně dokáže měnit charakteristiku toho mikrofonu, tu barvu toho vlastně tu barvu toho nahraného vokálu podle nějakých jako legendárních mikrofonů, který buď to ještě existují, nebo ale už se nevyrábějí, anebo prostě se používal hodně v minulosti, nebo takhle používají se stále, ale už se třeba nevyrábějí. Jsou to prostě mikrofony, který můžete koupit na eBay, stojí 250 000 a podobně. A vlastně tenhle ten mikrofon vlastně pomocí softwarové emulace se snaží vlastně jakoby přiblížit se zvukově k těmhletím mikrofonům. Samozřejmě je to emulace, tím pádem vlastně ten výsledek není úplně stejný jako u těch extrémně drahých a kvalitních mikrofonů, ale tenhle ten mikrofon stojí 35 tisíc nebo něco takového a na to, co tam vlastně jako s tím můžete dělat za možnosti, je to, ježišmarja, za to, co tam můžete dělat za možnosti, je fakt jako hrozně zajímavý a přijde mi to právě jako, nebo pro mě mi to přišlo jako skvělej doplněk právě k tomu Audixu, který jako používám na strašně moc věcí, ale na něco mi prostě přijde lepší tohleto, kdy ta charakteristika je taková jakoby užší. A no, prostě to tady asi úplně nebudu také rozvíjet. Prostě mi to přijde jako fajn varianta pro mě, jako ten doplněk k tomu druhému mikrofonu. Tak, tady bych to zase pro dnešek asi jako uzavřel. Samozřejmě zase mi můžou nějaký lidi psát, že jsem tady nabít nějaký jako svůj pohled a to, jako, jakou já mám za sebou cestu jako mikrofonu, ale přijde mi to lepší v tom, než abych vám zase tady jako říkal nějaký tipy jako mikrofonu on budget, který by mohly být dobrý, přitom jsem s nima třeba jako sám nepracoval, prostě ty články, které najdete na Google. Proto točím tyhle ty videa, abyste se tady dozvěděli trošičku jako jiný pohled, než to, co prostě najdete všude na internetu, nebo to, co vám prostě Google jako vyflusne jako první. Znova zopakuju, pokud prostě budete chtít vybírat nějaký mikrofon pro sebe, tak věnujte tomu práci, nebo jako nemusíte, ale výrazně vám to doporučuji, věnujte práci a čas a třeba i nějaký prostředky finanční tomu výběru, abyste s tím prostě mohli být ve finále spokojený. Zkuste třeba napsat i nějakým jako sound engineerům nebo lidem, co s tím mají zkušenost, můžete napsat třeba i mě a zkusit se o tom pobavit, nebo jak jsem zmiňoval toho Kakaxu, prostě hledat způsob toho, tomu, jak si prostě vybrat to nejlepší možný pro vás. Já vám děkuju za pozornost, odebírejte mě na tomhletom kanále, sledujte mě na Instagramu Mate Divine, zanechte mi nějaký komentář, opakuju zase, zadejte ho sem, protože algoritmus to potřebuje, aby si ty videa dostávaly dál. A to je asi všechno. Díky za pozornost a mějte se krásně. Čus.